Dobrý ráno, já vás vítám u nového vlogu. Dneska je velký den pro mě a pro mý děti, protože jedeme na výlet do Mirákula. To je takový obrovský zábavní park v České republice. Je to asi hoďku od Prahy. A je tam spoustu venkovních atrakcí pro děti, pro lejzačky, nějaký vodní svět. Já jsem tam byla s nejmladší dcerou, když jí byl asi rok, teďko už jí bude 6, takže už to je pěkná doba. A pak manžel tam byl s dětma někdy, když já jsem byla těhotná se třetím synem. Už se tam ani moc nepamatuju a říkala jsem si, že vás tam vezmu sebou, kdybyste třeba uvažovali, že se tam podíváte, tak abyste věděli, co od toho čekat. Říkám si, že by to mohlo být zajímavý, protože pro mě to je taky taková jakoby neznámá. A jdu tam dneska s 5 dětma, takže ještě o to větší challenge. A říkám si, že to někomu může pomoct, když budete vědět, do čeho prostě jdete. Já to občas tak mám, že se mi nechce chodit do takových jako míst, který úplně neznám, protože si právě říkám, jak to tam s dětma zvládnu, jak to tam bude velký, kde tam jsou záchody, kde si dáme občerstvení. Jsou ještě prázdniny, užíváme si poslední dny a my jsme byli celý červenec na Gardě, tam jsme byli třeba i v Gardalandu v zábavním parku, tam jsem taky natáčela. A teďko v srpnu jsme spíš tak doma, jezdíme po různých výletech a s mojí švagrovou si občas takhle střídáme děti a právě tenhle týden hlídám já naše 3 děti a holek 2 sestřenice, takže takhle pojedeme prostě v 5. Ale holčičky všechny jsou super parta, jsou všechny jako hezky vychovaný, tak jakoby stejným stylem, i že prostě je s nima super domluva, vůbec se toho nebojím, že by to jako nezvládli, hrozně mě poslouchají. Takže to bude určitě super a užijeme si krásný den. A teďko je právě 8:30, já se tady jenom tak upravuju před cestou. Manžel vzal naše 3 děti na hřiště ještě na takový workout, kam si chodí zacvičit. A já čekám, než právě přijedou sestřenice, ty mají přijet asi v 9. Pak se zbalíme a jedem. Chci namazat všech 5 dětí krémem opalovacím, aby se mi nespálily. Já jdu tady v těch svých šatech z Gardy, který jsem si tam koupila v jednom surfařském obchodě a jsou tak extra pohodlný, že v nich jezdím úplně všude. Super. Všechno připravený, děti čekají v autě. Zade do práce. Všechny děti jsou v autě. Šikulky, už jsem mi tam přendala. Máme půjčený auto od švagrů, právě protože mají velký a vyjde se mi tam takhle 5 dětí. Jsme tady, máme zaparkováno a teda parking úplně úžasný. Bylo tady cestou třeba 8 chlapů, který ukazují přesně kam je jakému autu, že to tady rovné jedno za druhým. Tady jsme zaparkovali a už je tady docela plný parkoviště, ale všecko hezky srovnaný. Tak pojďte, holčičky. Tady jdeme z parkoviště. Zákaz vstupu se psy s kolem z odrážedly, to je dobrý. A už jsme tady, je to tak 5 minut od parkoviště, ještě jsme si skočili na WC. To bylo taky hned na parkovišti. Takže super a můžeme se rovnou užívat. Je to úžasný, vejde se sem a tady jsou hned identifikační pásky pro děti. Já mám propisku, že jsem chtěla holkám napsat číslo na ruku. Tady si vezmeme pásky, napíšu tam telefonní číslo, svý jméno a kdyby se ztratili, tak se hned najdou. Ale my budeme furt při tobě. Furt bude jedno dítě a furt bude... Teď jsme si tady sedli na zem a podíváme se na mapu. Máme tady ty pásky, to popíšu a říkáme si, holčičky, já vám teda řeknu, co tady je zajímavého. Chcete? Tady to je novinka, nová oblast důl a farma pro děti. A to je skvělý, že se to dá úplně uzavřít a děti nemůžou nikam jako utéct, že prostě maminky tam vejdou nějakýma velkýma vratama, zavřou se a pak ty mamky ví, že děti jim pobíhají někde jenom v tomhle oblasti a nemůžou se ztratit nikde po parku. To je v těchto 2. Pak tady mají takovou specialitu, tyhle ty velký houpačky, na ty určitě půjdeme. Ty miluju. Ty jsou úplně nejlepší, to je nejlepší atrakce. Se krásně houpeš, to je úplně skvělý, to je dokonalý. Jo. Tady je kontaktní zoo, tam půjdeme taky se třeba projít. Tady je takový hřiště jako v lese, že to je klidová zóna i pro maminky s kočárkama třeba. Tady my jsme se ségrou by klidně vydrželi hodinu. Tady je vodní park, je tady strašně moc restaurací, tam si pak skočíme na oběd. Už máme holky všechny pásky na rukou a jdeme a první zastávka bude ten důl, protože to je tady nový a jsem na to hrozně zvědavá. Tady jsou zvířátka, to kontaktní zoo. Teď cházíme do té sekce důl.
Je tam nějaký hasičský auto, super, tak jdem, pojďte. Jo, tamhle se těší, tam se tahají nějaký věci, to je dobrý. Hasičský auto, je super. Tankovací stanice, tady se dá jako tankovat. Jo, tady je benzínka, to je dobrý, že si člověk vezme svý autíčko. Už jsou holky tamhle nahoře, už mi mávají. Čau! Tak to zvládli. V tom dolu si holky chvilku pohrály a teď jsme šli tady na nějaký prolejzačky, které jsou takhle celý kovově ohraničen, že jako nemají děti kam spadnout. Vidí na mě a já tady sedím na lavičce a Tomášek ten je tady teda v kočárku, toho si musím už pochovat, tomu se to moc nelíbí. Holky menší se na tohle bojí, ale dvě starší, těm je skoro 6 a 8, tak ty to tady úplně prolejzají, takže paráda. Menší holky tady běhají okolo a půjdeme pak na jídlo. Teď jsme tady na jedný z nejoblíbenějších atrakcí a to jsou tady ty obří houpačky, na to se holky úplně těší hrozně. Tady jsme si dali kuřecí stripsy s hranolkama. Jo, je to dobrý? Super, já jsem si dala salát Cezar. A pak jdem zase někam. Už jsme po obědě a holky ještě jdou dvě starší na tříšť a malý holčičky jdou na zmrzku a pak si někam sednem na trávu, někam chci do stínu, abys tam Tomášek taky prolez trošku. Je to za vanilkou a za malinou. Stračatela je to, stračatela. Moni, ty chceš teda vanilku? Jo. Jo. Chceš pomoct Gábě nebo zvládneš? Super. No tak to je dobrý, že můžete sami to natočit, ne? Tak, teď máme chvilku klidu, dala jsem si tady kafíčko, tady máme normálně jako kavárničku, takovej stánek s dobrým kafíčkem a jdeme tady do parku. Tady je takový parčík oáza klidu, ještě že to tady mají, že se dá kam schovat. Úplně jsem šťastná, že jsme tady našli chvilku oázu klidu, protože je tady dost lidí. Holčičky jsou teda rádi, když si jdou na nějakou tu atrakci, že si tam lezou. Já jsem trošku nervózní, aby vyšli správným vchodem, abych prostě je našla. Jsem furt taková trošku v nervu, furt tady prostě koukám doprava doleva, kde všichni jsou, jakože to je fakt náročné být tady s 5 dětmi. My jsme tady asi 3 hoďky a říkáme si, že půjdeme ještě na dílničky a pak pojedeme asi už domů. Tady je taká asi nejznámější tady atrakce z toho Mirakula, to je tady ten hrad obrovský. A je super, že tady je hned sezení, jídlo, takže já jsem seděla předtím na jídle a holky si tady šly chvilku lézt a mohla jsem se v klídku dojíst jídlo. A tady jsou ještě udělané takové cesty pod zemí, kterýma se může chodit pod tím hradem. Prodávají tady teda i v nějakém shopu lampičky, ale se tam bojí prostě holky pustit, aby mi neutekly a nevyběhly někudy jinou stranou, jak jich tady je hodně. Ale jinak co je tady super, že nejsou žádný ty atrakce omezený váhou, takže všude můžou prolejzat i dospělí. Jenom jak jsem tady jediný dospělák ještě s kočárkem, tak tam s holkama prostě nemůžou a jsem dole. Já miluji strašidelné věci, takže jsem šla s holkama do toho podzemí a normálně se tady teda zrovna s kočárkem projet dá, takže to je pecka. Ale holčičky už se bojí, takže už stejně jdeme ven. Tady jsme narazili na další krásný prolejsky. Tady se si můžete taky pak prolez, holčičky. A tady jdeme dovnitř a tady jsou nějaký ty dílničky právě. Toho je tady, to je úžasný. Tady prodávají takový sádrový destičky a ty si děti vyberou, koupí a pak si to můžeme na těch stolech tady vymalovat. Jsou tady barvy, vody. Holčičky mají každá jednu tu sádrovou destičku si vybrali a teďko to tady malujou. Pak si to vyfénujeme fénem a bude to. A tady se to takhle vyfénuje a vezmeme si to domů. A už jsme u nás na zahradě. Holčičkám půjdu odklopit bazén, půjdu se koupat. Tomáškovi často dávám na zahradu takhle jenom kýbl a takový balónky a on si s tím hraje hrozně dlouho vždycky. A já tady mám teď rozečtenou knížku Michala Klevisova Vraní oko, to je moje oblíbená spisovatelka, detektivek česká. A všechny knížky mě od ní hrozně baví a navíc její první knížka byla na téma Ulice, mýho oblíbeného seriálu. Takže od té doby jsem si ji úplně zamilovala, ale opravdu píše krásně, je to takový čtivý, prostě super. A ještě než se půjdeme koupat, bych vám chtěla nějak shrnout to Miraculum. Byli jsme tam teda tak od 10:30 do 3 třeba, takže skoro 5 hodin.
Úplně strašně to uteklo, pocitově mi přišlo, že jsme tam hoďku a půl a byli jsme tam fakt takhle hrozně dlouho. Je tam pořád co dělat, ani jsme nestihli obejít všechny ty atrakce, oni tam mají třeba ještě vodní svět, ale já už jsem byla taková jako utahaná a pořád jsme tam chodili mezi lidma, Tomášek v kočárku a chtěla už jsem, ať se jako taky tak proleze. Tak jsem si řekla, že se pojedeme prostě vykoupat k nám domů a už si tady všichni tak odpočinem. Ale bylo to opravdu skvělý i na to, že byly prázdniny a všední den, tak tam bylo dost lidí, ale jak je ten park obrovský, tak se to tam rozprostřelo a ještě se mi líbí, že tam mají super servis na všechno, takže parkování úplně skvěle zajištění, hned jsme zaparkovali. To jsem vám říkala hned na začátku, že tam byly ty pánové, kteří ukazovali, kam parkovat, bylo to super. Pak fronta na jídlo vůbec jsme nečekali, před náma byl jeden člověk, že oni tam mají fakt strašně moc restaurací a hodně moc lidí na ty obsluze, že fakt to odsejpá. I nám tam chutnalo jídlo, holky si dali nějaký stripsy s hranolkama a byly fakt úplně výborný, ale mají tam i jídla, třeba jako svíčkovou nebo těstoviny s rajčatovou omáčkou, nějaký jakoby normálnější jídla pro děti, ale holky prostě chtěly ty stripsy s hranolkama. A pak se mi tam hrozně líbil ten stánek s kafičkem, že jsem si tam mohla dát super kafe a jít si to tak vychutnat do toho klídečku v parku. A taky mi vyhovovalo, že tam mají i na obědy třeba saláty, salát Cezar, že jsem si nemusela dávat vyloženě tam nějaký ten fast food, hranolky, langoše, něco takového, ale že jsem si mohla dát to, co já miluji, a salát Cezar je jedno z mých nejoblíbenějších jídel. Já jsem byla z toho parku nadšená, holky taky, takže jsme si to opravdu moc užili. A já se jdu číst, jupi. Já jsem se tady natáhla a Tomášek přilez za mnou, už se tady vylez na sedačku. A on je hrozný pohodař, jak to vidí u nás, že rádi takhle sedíme třeba na sedačce. Nebo ležíme, tak to začal dělat také, úplně si to užívá. Jo a v tom parku jsem se ptala ještě dokdy mají otevřeno, tak až do 2. listopadu, což je super, že myslím, že tam ještě do té doby zajedem. Že někdy prostě nedám holky do školky a pojedeme tam takhle všední den. Když vychází tohle video, tak je 1. září, musím říct, že ty prázdniny hrozně utekly, ale užili jsme si to opravdu krásně. Měsíc na gardě a pak i měsíc doma, bylo to prostě super. Že teď mám spíš jako obavu z toho, jaký to bude, že prostě klasický režim, holky ve školce dopoledne. Odpoledne máme už spoustu kroužků, tak jak si to prostě zajede, jak to budeme stíhat. Máme 2 teda dcery a syna a každýho baví něco jiného. Nejstarší Gabinka bude chodit na fotbal a na tenis, nejmladší Monička na tancování a možná na tenis. Tu ten tenis tak nebavil, takže tu jsme tam nedávali, ale uvidíme, třeba jí to zase chytne, když to uvidí u ségry. A pak chodily holky obě na gymnastiku, tu jsme museli teď zrušit, kvůli tomu, že už bychom to prostě nestíhali s těma dalšíma kroužkama, ale přihlásila jsem tam Tomáška, takže já budu chodit 1 týdně na gymnastiku s Tomáškem. Je mu rok a prostě nechci ho tak jakoby zanedbávat, že vím, že těm dětem stačí, když jsou s mámou, i když by byl se mnou doma, hráli jsme si tady, ale chci mu prostě nějak dát to, co holkám, že s holkama jsem taky chodila od malička vždycky na nějaký kroužek, takže budeme chodit i s Tomáškem. A já už bych se s váma chtěla u tohohle vlogu rozloučit. Moc krát děkuji, že jste koukali a uvidíme se zase další pondělí, tak papa. Pa, pa, pa.